Takže ahoj lidi, vítejte u dalšího videa z jídla a pití. Takže budeme dělat hraběnčin koláč. Takže máme tuto máslo, takže máslo si teďka nakrájíme a dáme ho do talířku. Takže ho nakrájíme, no. Tak a teď ono máslo dáme do mikrovlnky. Zapneme. Takže ten papír už potřeba nebudu, takže ho vyhodím. Takže tím si připravím vajíčka. Takže vajíčko do misky a žloutek do druhé misky. Ne, to je v pohodě. To. Tak. Kouš. Tak. A je to. Tak. Máslo už je připravené. Máslo už je připravené, tak si ho vyndám. Mikrovlnky. Takže ahoj lidi a vidíte u dalšího videa. Takže teďka nalijeme máslo dovnitř, stejně tam dáme i ty vajíčka, žloutky si necháme stranou, bílky si necháme stranou, protože ty pak budu potřebovat na sníh. Tak, teď tam nasypeme tady tu mouku, tak teď moučku potřebujeme 200 gramů, takže takže 200, no, co se dá dělat, no. Takže 220 gramů, takže to už můžu schovat, stejně jako můžu schovat ty vejce, ty už potřeba nebudu. Ještě kypřící prášek musíme nasypat, a co se dá dělat, tak, kypřící prášek, jo, a tam mícháme to. Tak jo, tak jdem na to. Zrovna jsem zapl kávovar, takže budu mít takový kávičku. Takže teďka mám to zamíchané, tak teď to musíme vykydat z mísy na... A.
Takže to nějak rozpadá. O 30 minut později máme hotové těsto. Takže teďka potřebujeme kousek pryč. Takže. Kuličku nevadí? Valeček. Tak valeček a dáme ho do ledničky. Do mrazáku. Takže kousek těsta jsme dali do mrazáku a teď tady tenhle ten kousek dáme na plech. Tady je plech. Takže. Tak. A teď to pomačkáme. A roztáháme po celém plechu. Takže plech jsem ještě teďka trošku pomačkal, takže máme pěkně krásný plech. Takže plech dám na bok. Tak. A teď tady mám mísu a musím si opláchnout tady tyhle jablka. Tak. Ježišmarja, tady ta nálepka je. Takže to s těma jabkama, uvidíme se u druhého dílu.